V pátek objednáš, v sobotu dostaneš. V pátek objednáš, v sobotu vyzvedneš. Rozumíš? V pátek objednáš, v sobotu dostaneš. V pátek objednáš, v sobotu vyzvedneš. Nově doručujeme i v sobotu a v neděli. A navíc máme všechny naše prodejny otevřeny i o víkendu. Takže v pátek objednáš, v sobotu dostaneš. V pátek objednáš, v sobotu vyzvedneš. Všechny dárky vyřešíte na alza.cz.